Rychle. Připravit se. Dobrý. Tak Davidku, pojedeš už po kočce, takže počkej, je to i na zpátek. To je na zpátek, asi ne. Na zpátek se jede normálně, ne? Na zpátek se jede takhle po těch šipkách. A nevím, tam je na zpátek, ne? Tam má zpátky, no. No jasně. No. Kdo jede první? Tak ty se tě teda Tak. Já. Davidku, ty se koukej, jak pojedeš a pak pojedeš, jo? Tak jeď tak. Počkej, no, já ti řeknu. Tak. Dobrý kápio. Hezky. Dobrý. Dobrý. Ještě lepší. Hezky. Vidíš to, Barunko, nesmí se shodit žádná flaška, jo? Ale nesmí počkej. Hezky. Výborně. Dobrý. Plný počet. Připravit. Ke startu. Teď. Pomalu a hezky. Čistá jízda, ale. Ani jeden bok. Tak, Karelka. A to dokáže. A to dokáže. Koukej, jak to jede. Vidíš? Žádnou flašku neschodit. Musíš to družstvo podržet. Výborně. Jedu. Jo, ona má velký kolo. To je průšvih. Nejsou plný jako loni. Dobrý. Nám dali plný. Výborně. Hrát první den, ty. Tak, teď Jste prokoučovali trochu. Barunko, počkej. No, můžeš. Vyraž, Takže můžeš. máme 10. Tak jedu. Tě zarazil. Barunko, mezi lahve. Vypadá na druhou čistou. Mezi lahve. Tak, Barunko. A tady musíš, tady tudy, pojď, tady musíš, sem ke mně a takhle oběť tu flašku. Odem. Rychle. Dobrý. Tak, Dojede. Anička. Tak, počkej, až přejde Davídek. Připravit. Pozor. Teď. Takže já vám píšu 10 bodů, jo? Jo, a oni budou mít taky, když udělají všechny. Hezky. Vytočila. Super. Dobrý, vrať se hezky tak. Bacha na zrádného myslivce. Šikula, výborně. Už jenom Jameson. A budeme u konce velkýnský zelený výbor. Končíme. Tak, Majda, jedem. Můžeš. A mezi pěkně. Neschodit. Výborně. Ty vole. Dobrý. Hezky. Dala to. Ještě zpátky. Majdo, výborný je to. Výborně. No tak jeď ještě. Tak jeď ještě jednou. Co to? To bylo ochlup tam, vej. Můžu i zacinkat? Můžeš, no. Podívej se, co je teďka. Já na konci nebudu zacinkám, jo? Koloběžce. Na koloběžce. Jsme dali koloběžku. Tati, teď bude malování. Tak jo.